Ahoj, vítáme vás u našeho prvního videa zaměřeného na péči o králíka. Já jsem Barča. A já Marek a chtěli bychom se vám krátce představit. Vlastníme králíčka minilopa beránka, který se jmenuje Blueberry, ale život je krátký a proto mu prostě říkáme Berry. Má rok a půl, je puštěný celý den na volno, jeho strava je složena ze seníčka, bylinek a zdravých pamlsků, ale o tom si povíme zase někdy příště. Mimo jiné vlastníme i e-shop aniland.cz, kde nabízíme spoustu zdravých dobrot, bylinky, zeleninu, hračky a další produkty pro králíčky i jiné mazlíčky. Dnes se budeme věnovat tomu, jak dostat chlupy z línajícího králíka i gauče. A toto rozhodně není řešení. Porovnáme si společně hřebeny a kartáče a ukážeme vám, se kterým máme nejlepší zkušenost my. Ukážeme si taky, čím obohatit stravu línajícího králíka a co podat v případě vyššího obsahu chlupů ve střevech. A co je to vlastně línání? Je to proces, při kterém se u králíků, ale i jiných zvířat přeměňuje srst buď ze zimní na letní, nebo naopak z letní na zimní. Odstín srsti se při línání může taky mírně změnit. V domácích podmínkách musíme králíkům pomoci zbavit se odumřelé srsti vyčesáváním. Králíci se totiž čistí olizováním srsti, která jim putuje do trávicího traktu. Na rozdíl třeba od koček neumí králíci zvracet a tak putují chlupy, ale i potrava vždy jedním směrem. Velké množství spořádaných chlupů jim tak může dokonce i zablokovat střeva. Jako první si vždy připravíme talíř plný chutného sena, bylinek, našich granulí a pamlsků. Díky tomu se náš Berry zajímá více o jídlo než o samotné česání a to je výhodné pro obě strany. Jídlo a pamlsky u vyčesávání si také králík spojí s něčím příjemným a vznikne u něj tak pozitivní asociace neboli spojitost. U některých králíků může být lepší, když místo, na kterém ho vyčesáváte, neznají. Nemají potom takovou tendenci brát do zaječích. U našeho Berryho se nám osvědčily pamlsky, jako je mrkvánek či řepánek, které jsou bezobilné a navíc obsahují lněné semínko, které má pozitivní vliv na kvalitu srsti i samotné vylučování chlupů. Dalším skvělým pamlskem je pártyčka. Na videu vidíte celerovou, kterou má rád a při vyčesávání si s ní vyhraje. V době línání je vhodné přidávat do stravy lněné semínko, ale nijak to s ním nepřehánějme. Bohatě stačí lžička týdně nebo pár semínek denně, jako vidíte na videu. Pojďme se teda podívat, jestli je lepší hřeben, kartáč nebo hráblo. Máme tady úplně klasický hřeben, který takto jemnou srstí pouze projde a nezachytí téměř žádné chlupy. Využití může najít například u dlouhostrstých zvířat, ale pouze k finálnímu učesání. Tento kartáč nese název finišák a není to náhoda. Používá se totiž opět k finálnímu učesání. Na účinné vyčesání podsady při línání určitě nestačí. Stejně jako předchozí hřeben vytváří v srsti velmi malý odpor a kartáč tak srstí zase jenom projde. Dále tady máme bambusový kartáč s drátěnými štětinkami. Štětinek je zde poměrně dost na malém prostoru a tak dochází už alespoň k nějakému vyčesání staré srsti. I přesto je ale obsah vyčesaných chlupů malý. A navíc pokud budou chlupy nějak spletené, budeme králíkovi chlupy vytrhávat. A to mu rozhodně příjemné nebude. Nakonec tady máme hráblo, se kterými jsme naprosto spokojení. Vyčesává velké množství chlupů, v srsti se nějak nezadrhává a velmi dobře se od chlupů čistí. Výsledkem je tak rychlé a účinné vyčesání starých odumřelých chlupů. A my je pak nemusíme sbírat z gauče a on je nemusí jíst. Na Berryho tedy používáme hráblo s 20 zuby, které mají mezi sebou velmi malé rozestupy. Pokud má tedy váš králíček podobnou srst jako Berry, tedy jemnou, kratší až středně dlouhou, je za nás toto hráblo ideální. Pokud má králíček srst delší, volte hráblo s většími rozestupy a méně zuby, třeba 15. Dole v popisku pod videem najdete odkazy na hrábla i jiné produkty z tohoto videa. V případě, že králík přijme příliš mnoho chlupů, mohou se mu ve střevech vytvořit smotky, které mohou dokonce střeva zablokovat. Pokud tedy v době línání vypozorujete, že mají králíčí bobky tvar korálků, bobky jsou jakoby propojeny, tedy drží pohromadě právě díky chlupům, je nutné zpozornět a podat pomocníka při línání. Rodicare Hairball, který smotky ve střevech rozpustí. V případě, že králík přestane bobkovat úplně, ihned běžte k veterináři. Často se jedná o vážnou situaci, která může zahrnovat i chirurgický zákrok. Vrátíme se zpátky k našemu vyčesávacímu koutku, který vypadá, jako bychom právě vyčesali huskyho. Možná už doma máte takovou tu roličku s lepícími papírky, které ale poberou pouze malou část chlupů.
Oblečení to ale mnohdy zachrání, tenhle stůl nebo váš gauč, ale asi ne. Máme pro vás skvělý tip, jak se zbavit takového množství chlupů a bude vám k tomu stačit pouze gumová rukavice a voda. Jednoduše namočte gumovou rukavici do vody a několikrát přejďte po látce, kterou potřebujete vyčistit. Chlupy se vlivem vody začnou spojovat do chuchvalců a jejich odstranění je tak mnohem jednodušší. Tento způsob můžete využít na pelíšek, gauč i jiné povrchy. Byly pro vás tyto tipy užitečné? Jak to máte vy? Co byste chtěli vidět v dalším videu? Podělte se s námi v komentářích, budeme se moc těšit. Ne 1, ne 2, ale dokonce 3 výhody, proč si pořídit účinné vyčesávací hráblo. Ušetříte náklady na veterináře i Rodicare Hairball, rychle a efektivně vyčešete srst a tím ušetříte nervy nejen sobě, ale i mazlíčkovi. Berryho hráblo najdete v popisku i na aniland.cz.